Společnost pro projektové řízení, což je Česká národní asociace projektových manažerů, provedla průzkum, jehož cílem bylo zjistit, jaký je současný stav projektového řízení v České republice, zda je třeba certifikace má vliv na kvalitu při řízení projektu, no a jak je na tom české projektové řízení ve srovnání se světem. Jedním naším tématem, které jsme sledovali, byla úspěšnost při řízení projektu, což se velmi obtížně definuje. My jsme jako úspěšnost definovali dosažení cíle projektu, nepřekročení rozpočtu a nepřekročení harmonogramu. Zjistili jsme, že třetina projektových manažerů vůbec nesleduje nebo neví, jestli jejich projekty dosáhly cíle, byl dodržen rozpočet a nebo byl dodržen harmonogram. Přičemž cíl byl dodržen u asi zhruba 40% projektů, rozpočet asi u třetiny projektů a harmonogram pouze u 18% projektů. Takže vidíme, že projekty ve velké většině překračují rozpočty, nedosahují cíle. Ale nesledovali jsme bohužel, o kolik třeba překračují, jestli je to pouze o nějaký málo nebo jestli je to o hodně. Chtěli jsme vědět, co má vliv na úspěšnost při řízení projektu. Tak zjistili jsme, že například to, že jestli projektový manažer je certifikovaný nebo není certifikovaný, vůbec nemá vliv na to, jak úspěšně projekty řídí. Stejně tak nemá vliv ani délka praxe projektového manažera, ani objem řízených projektů, ani počet zaměstnanců organizace. Takže stejně úspěšně nebo neúspěšně se řídí projekty jak ve velkých organizacích, tak v malých organizacích, velké i malé projekty. Důležitou otázkou, na kterou jsme chtěli nalézt odpověď, bylo, jaké největší problémy musí projektový manažeři řešit. Nechali jsme volnou možnost odpovědí, nenabízeli jsme žádné alternativy, abychom měli větší vypovídací schopnost. No a téměř každý druhý respondent nám zodpověděl, že se setkává s problémem v lidských zdrojích. To znamená, že má nedostatek kvalitních lidí na projektech, nebo přílišná vytíženost projektových manažerů, obtížná zastupitelnost a další problémy, které se týkají lidí. Čtvrtina respondentů nám uvedla, že jako velký problém vnímali změny v projektu. Ať už jsou to změny zadání, změny názoru vedení třeba na projekt a další. Pětina měla problémy v procesech, ať už to byly změny procesů nebo nedodržování stanovených procesů a postupů při projektovém řízení. No a mezi další tři nejdůležitější problémy, se kterými se projektoví manažeři museli potýkat, bylo nejasné či špatné zadání ze strany zadavatele, komunikace na projektech, no a nedostatečné nebo neexistující předprojektové fáze, to znamená špatné předprojektové studie, nedostatečné analýzy před projektem a tak dále. V této oblasti lze říct, že jsme naprosto srovnatelní se světem, protože podobné nebo vlastně úplně stejné problémy řeší projektoví manažeři i ve světových průzkumech. Ptali jsme se také na využívání softwarových nástrojů, tak více než polovina, 63% respondentů používá softwarové nástroje na podporu projektového řízení, přičemž malá většina, téměř 80% z těch, kteří nějaký nástroj používají, tak používají Microsoft Project. Všechny ostatní nástroje jsou velmi mizivě zastoupeny. Protože Společnost pro projektové řízení zároveň certifikuje projektové manažery, tak nás velmi zajímalo, jestli metody, techniky a nástroje, které se při certifikaci zkouší, tak jestli také v reálném světě projektů jsou využívány. No a vyšlo nám, že ptali jsme se proto, jestli využívají paletu nástrojů, kterou jsme respondentům dali. No a nejvíc je využíváno časové plánování a kritické cesty, které jsou například v MS Projectu. To využívá asi 66% respondentů. VBSku, to znamená Work Breakdown Structure, to používá taky více než 60% respondentů, nějak formálně analyzuje rizik také více než 60% a matice odpovědností a finanční vyhodnocení projektů používá kolem 60% respondentů. Naopak nejméně využívané jsou agilní metody, protože ty jsou zatím u nás ještě poměrně nerozšířeny, no a také velmi málo je využíváno sledování projektu s využitím řízení dosažené hodnoty, neboli metoda EVM, Earned Value Management. Co pro nás bylo zajímavé, že právě certifikovaní projektoví manažeři mnohem víc využívají nástroje, které se v praxi osvědčily při řízení svých projektů. Například u té VBSky projektoví manažeři certifikovaní využívají tu VBSku v 86%, zatímco necertifikovaní jenom v necelých 50%. Takže je vidět, že certifikace minimálně z hlediska té znalosti projektovým manažerům je velice úspěšná. Tázali jsme se také na
projektovou kancelář, zda je zřízená v organizacích našich respondentů, tak téměř polovina respondentů vedla, že projektová kancelář zřízená je, a také téměř polovina organizací má nějakou svoji vlastní metodiku projektového řízení. Ty dvě věci, metodika a projektová kancelář, spolu silně korelují, protože téměř 3/4 projektových kanceláří mají nějakou svoji vlastní vyvinutou metodiku. Když jsme u té certifikace, ptali jsme se, jestli respondenti vnímají certifikaci v projektovém řízení jako přínosnou. A naštěstí pro certifikaci se nám ukázalo, že víc než 80% respondentů vnímá, že certifikace je velice prospěšná pro řízení projektu. No a poslední otázkou bylo jakési vysvědčení z hlediska projektového řízení jednotlivým rolím v organizacích, tak z hlediska projektového řízení známkou, průměrnou známkou 2, hodnotí své znalosti právě projektoví manažeři, takže ještě pořád mají co dohánět. Lidé v projektových kancelářích jsou hodnoceni průměrnou také asi 2, no a 3 dostali jak lidé z vrcholového managementu, tak členové projektových týmů a členové liniového managementu. Toho našeho průzkumu se zúčastnilo 144 respondentů, byla to jeho první část, průzkumu budeme ještě dále pokračovat, protože jsme na konferenci, která probíhá ve Zlíně, tak jsme potřebovali už první výsledky mít vyhodnocený. No a kromě tohoto průzkumu, který byl zaměřený na obecné projektové manažery, budeme ještě ve Společnosti pro projektové řízení dělat průzkum, který se bude zaměřovat na projektové manažery evropských projektů. A pak uděláme srovnání, jestli se jinak řídí projekty, které jsou dotované z Evropské unie, a jinak ty, které jsou z jiných zdrojů.